Ahoj, já jsem Dana a ukážu vám, jak ve 3 rychlých krocích ušít povlak na polštář nebo třeba sedák. Nejjednodušším způsobem sedáku nebo systému zapínání je hotelové, kde nejsou knoflíčky ani zip, ale je to takhle hezky hluboko zastrčený. Stačí nám na to 3 rychlé kroky. Za prvé naměření látky, za druhé založení okrajů a za třetí sešití polštářku. Takže vybereme si látku. Mně se líbí tahle s vážkama. Musíte si polštář dobře změřit. Takže nejsnažší způsob, jak změřit polštář, abyste nenatahovali roh proti rohu, je vzít ho takhle pěkně metrem na kulato přes bříško. Já mám 80, to znamená, že můj polštář je 40. A v druhém směru máme 86, což je 43. Takže můj polštářek je 40 na 43. Budeme potřebovat šířku toho polštářku a délku plus to založení. To znamená, že k šířce připočteme 3 cm na švové přídavky a ta délka s tím založením je vlastně 2,5 násobku velikosti toho polštářku. Takže když já mám polštářek 43 cm široký, budeme měřit 46 a ustřihneme si rovný pruh látky. Buď si naměříte metrem nebo pravítkem. 46. Já mám látku v roli, takže snadno stříhnu rovně. Vy si to pěkně zkontrolujte na 2 místech. I já si to zkontroluju. Založím si to. Urovnám. Vemu metr. A na druhém konci zkontroluju, že mám také 46. V pořádku. A ustřihnem ten pruh. Teď potřebujeme zhruba 2,5 násobek velikosti polštářku. Jestliže mám 40, tak je to 80 a ještě polovinu, takže metr. Odměřím si metr. Nechte tam kousíčky na šití, takže mám 1,2 m, protože je tam široká krajinka, tak jsem si 2 cm přidala. Hezky si to srovnejte. Uděláme kolmici, aby nám to neujelo. A odstřihneme. Tak. Tohle je náš kus. Takže 2,5krát výška polštářku a šířka plus 3. Teď je čas založit ty konce. To je krok 2. Pomůžeme si žehličkou. Uděláme dvojitou záložku, to znamená, zažehlíme kraj poprvé, zhruba centimetr, a hned po druhé, aby byl hezký, čistý, pevný. Kdyby jsme ho založili jen jednou, nebyl by dostatek pevný a ty okraje by se nám brzo vytahaly a nebylo by to úhledný. Můžeme si když tak pomoct párou, když by nám to nechtělo držet. Tak. Na druhé straně uděláme to samé. Centimetr. Vidíte, že žehlička vám opravdu hodně pomůže. Kdybyste to naměřovali, ztratíte na tom daleko víc času. Tak, dáme žehličku stranou. Pokud jste začátečníci, dejte si tam 2-3 špendlíčky. Pokud jste zkušenější švadlenky, můžete šít rovnou. Prošijeme založení tady u kraje za bodku, to znamená za 1 až 2 mm. Nezapomeneme na začátku i na konci zapošít. Tak, zapošijeme na konci a máme první stranu. Zbavíme se nitek. Otočíme a uděláme druhou.
Vidíte, že to jde šít i bez špendlíčků, jenom to musíte držet rovně. Já to netáhnu, jen to přidržuju v rovném směru, aby se mi to neschrnulo. Na konci zase zapošijeme, vyndáme si práci, odstřihneme nitky a máme víc než půlku hotovo. Tak, teď přeložíme látky přes sebe, lícem dovnitř tak, aby nám tady vyšla požadovaná výška polštářku. Když má být 40, bude 40. Teď mám 42, tak ještě trošku srovnám. Ještě kousínek. Zkontroluju na druhé straně, ať to máme rovný. A neuděláme si ostudu. Zase si vezmeme pravítko. Zhruba 1,5 cm od konce si uděláme první kolmici, aby nám ten polštářek vyšel s kolmými rohy, tak je to důležité. Našpendlíme. Odměříme si těch 43 šířky nebo šířku, jakou máte vy. Udělám si značku a v té značce udělám druhou kolmici a to je poslední měření. Uděláme si čáru, přidáme nějaký špendlíček a můžeme to sešít. Máme našpendleno a jdeme sešívat. Pojedeme po čarách, na koncích zase zapošijeme. Pokud se bojíte, že by se vám polštářek mohl potrhnout při oblékání, tak při přejezdech přes ty švy, přes ty založené okraje, si můžete znovu zapošít, aby se to upevnilo. Jedna strana. Tak. Druhou stranu a už to začíná jako polštářek vypadat. Zase si zapošijeme přes ty založené okraje. A protože co sešijeme, také musíme začistit, tak si nůžkama sestřihneme trošičku okraje, pokud nejsou stejnoměrný, a zaentlujeme je, aby se nám polštář uvnitř netřepil. A to je skutečně poslední, co uděláme. Tak, ostříhejte to jenom tam, kde se vám to nekryje. Nastavte si na šicím stroji entl. Já jsem zvyklá používat šířku entlu 4,5 a délku stehu 2. Dejte si, jak jste zvyklí vy. A zaentlujeme. Tak, jedna strana. Nitky pryč. Koukneme na druhou stranu a zaentlujeme i druhou. Když si to sestřihnete, tak se vám nestane, že by se vám jedna strana nezachytila. To je potom nešikovný, protože se to musí opravovat. Takže jedeme druhou stranu. A jsme hotovi.
Máme došito, odstřihneme nitečky a hotový polštář otočíme. Nezapomeňte si pěkně vytlačit ty růžky. Vzít je a vytlačit, případně si pomoct zavřenýma nůžkama, ten růžek hezky vystrčit, aby byl opravdu špičatý. A poslední. Když mám vystrkané růžky, polštářek si narovnám. Trošku do něho vrazte rukama. Dejte si ho přední stranou ven a přežehlete. Ať je krásný. A máme hotovo. Takže nám polštářek může zdobit byt nebo sedáky v kuchyni, kde budete potřebovat. Pokud vás šití baví a máte chuť šít s námi dál, tak se podívejte na naše stránky Šití s Danou a já se budu těšit, že se uvidíme.